Co dělá Cristiano Ronaldo, když zrovna nehraje? Stát se legendou není náhoda. Vyžaduje to neuvěřitelné odhodlání, disciplínu a tvrdou práci. A to i mimo sezónu. A pokud někdo ví, jak posouvat své limity na maximum, je to právě Cristiano Ronaldo. Dnes se podíváme na jeho denní rutinu mimo sezónu a zjistíme, jak si udržuje top formu, i když zrovna nejsou zápasy. Připravte se, protože tohle vás možná inspiruje víc, než si myslíte. I mimo sezónu, kdy nemusí každý týden nastupovat k zápasům, Ronaldo rozhodně nezahálí. Naopak, trénink je pro něj denní rutinou. A tohle je teprve začátek. Každé ráno věnuje zhruba 2 hodiny intenzivnímu cvičení, aby si udržel neuvěřitelnou kondici, sílu a vytrvalost. Není žádné překvapení, že i ve svém věku vypadá jako stroj a stále patří mezi nejlepší. Jak vypadá ráno Cristiana Ronalda? Budík mu zvoní v 6 hodin ráno a místo lenošení v posteli hned začíná svůj den. Nejprve lehké protažení a rehydratace, aby probudil tělo i mysl. A pak přichází pořádná výzva. Následuje 90 minut intenzivního vytrvalostního tréninku, který ho dostane do top formy hned z kraje dne. Když kolem 8 skončí, dopřeje si zasloužený odpočinek. A teď pozor, 2 hodiny po probuzení si klidně zase na chvíli zdřímne. Ronaldo dobře ví, že regenerace je stejně důležitá jako trénink. A právě to ho drží na vrcholu. Ten člověk má pravděpodobně velkou vášeň pro fotbal, protože si zdřímne ne více a ne méně než 90 minut. O tom, že vyhraje celý zápas, se mu asi i zdá. Vlastně by vás dost překvapilo, že na rozdíl od většiny z nás Ronaldo nepolevuje, ani když si zdřímne. Jakmile uplyne 90 minut, okamžitě vstane z postele, aby znovu začal svůj den. Tentokrát ale své tělo hned nevystavuje žádné zkoušce. Místo toho ho odmění výživnou snídaní. Samozřejmě, když máte hodnotu téměř miliardy dolarů, můžete si vybírat z různých menů. Ale Ronaldo většinou zvolí zdravou kombinaci šunky, sýra, jogurtu a nějaké dobré ovocné šťávy. Člověk by si mohl myslet, že 2hodinový trénink a 90minutový spánek ho přimějí k obžerství. Ale legenda se drží svého zdravého režimu a snídá vyváženě. Po snídani si Ronaldo na chvíli schladí hlavu a pak se vydá na svůj druhý nejdůležitější úkol dne, další trénink. Protože ten první očividně nestačil, jde Ronaldo na druhé kolo, když zhruba v 10 hodin doplní energii snídaní. Tentokrát se Ronaldo zaměřuje na vzpěračské a kulturistické cviky, které jsou speciálně navržené pro zpevnění těla. Tento trénink je ale jiný než obvykle. Trvá dobré 2 hodiny. A to i přesto, že není zaměřen přímo na fotbal. Zajímavé je, že i když se necítí nejlépe, Ronaldo se snaží nevynechat žádný trénink. Možná je to proto, že ví, že stačí jednou porušit rutinu a může to všechno začít padat. Tím, že je tak vytrvalý, opravdu vydává poselství, jak důležitá je sebekázeň na cestě k úspěchu. Určitě by mohl sem tam polevit, ale rozhodl se to nedělat. A to je přesně ten druh soustředění, který je nezbytný nejen pro fotbal, ale pro jakýkoliv velký úspěch. A víte, co je pro soustředění zásadní? Kvalitní spánek. Snad nikdo tomu nerozumí lépe než Ronaldo. Po druhém tréninku si naplánuje druhý spánek kolem 12. hodiny. A to není jen nějaký krátký odpočinek, ale celých 30 minut kvalitního spánku. Ronaldo si svého spánku opravdu váží. Ale co je na tom nejzajímavější je to, že i když si užívá odpočinku, nenechá se ničím vyrušit při plnění svých cílů. Pokud pečlivě řídí svůj čas na spánek, můžeme říct, že to opravdu funguje. Když se probudí ve 14 hodin, následuje oběd. Jsem si jistý, že jeho gurmánský kuchař připraví skvělé jídlo, ale nic, co by ohrozilo fotbalistovo zdraví. Oběd se u Ronalda obvykle skládá z kuřecího masa a čerstvého salátu. Poté přichází něco, co je pro jeho den naprosto klíčové. Zdřímnutí. Ano, tohle je jeho třetí spánek za den. Po obědě, kdyby člověk mohl mít tendenci zlenivět, se Ronaldo kolem 15. hodiny opět nechá unést do říše snů. Tento 90minutový spánek mu pomáhá připravit se na další velkou věc v jeho náročném rozvrhu. V 16 hodin 30 minut přichází druhý oběd, ale tentokrát je to ještě lehčí jídlo. Na stole se často objevují tuňák, olivy, vejce a salát. Tato promyšlená rutina mu dodává energii na zbytek dne. Po obědě si Ronaldo dopřeje chvíli osobního času, aby se věnoval různým úkolům, které ho čekají. Mezi 6:30 a 7 večer si Ronaldo dává prostor pro všechno, co si může zařadit do svého dne. Může to být cokoliv, od řízení jeho sportovních vozů až po vyplňování daňového přiznání. Cokoliv, co je třeba stihnout. A pak konečně přichází 19 hodin večeře. Tohle je pro šampiona asi nejzajímavější
nejzajímavější jídlo dne. Ronaldo si vybírá jídlo, které opravdu vyhovuje jeho chuti, ale také nezapomíná na přísnou dietu. Pokud zrovna nejí venku, jeho večeře se obvykle skládá z různých druhů vařeného nebo grilovaného masa nebo mořských plodů, zejména ryb. Příjem chleba se drží na uzdě a hodně se soustředí na bílkoviny, které jsou nezbytné pro jeho výkon. Tomu pomáhá udržet se zdraví a udržet vysokou úroveň výkonnosti, kterou od něj všichni očekávají. Mezi večeří a 8 hodinou večerní má Ronaldo opět chvíli volného času, aby si mohl dělat cokoliv podle svého. Jakmile ale hodiny odbíjí 8, Ronaldo okamžitě opouští cokoliv, co právě dělá a věnuje se své rodině. A právě tohle je asi to nejkrásnější na jeho rutině. Nedělá kompromisy ohledně rodiny. Tento muž skutečně chápe, že na rodině záleží. Často k němu přijdou přátelé nebo vezme rodinu ven. Ale ať už je forma jakákoliv, následující 2 hodiny jsou vždy výhradně pro rodinnou zábavu. Toho dělá skutečně ideálním otcem i přítelem. Jeho 4 děti a přítelkyně Georgina Rodriguezová ho zaměstnávají smíchem a radostí. Přestože se snaží rodinu zapojit do svého programu po většinu dne, dokonce i během tréninků, jsou to právě jeho šťastné hodiny, kdy si může užívat jejich plnou pozornost. Jakmile je 10 hodin večer, Ronaldo a Georgina ukládají své děti ke spánku. Ronaldo si na závěr dne dopřeje kvalitní plavání, aby se uvolnil a odpočinul si od běžného dne. Mezi 10. a 11. hodinou se snaží sklidnit fyzicky i psychicky, aby mohl mít opravdu kvalitní spánek. V 23 hodin obvykle uléhá do postele a těší se na další den, kdy ho čeká stejná rutina, která ho vždy dostane do formy. I když, jak sám ví, každý den je trochu jiný. Tato rutina je pro něj standardní, Ronaldo ji preferuje a právě ta mu pomáhá dosahovat úspěchu. Myslíte si, že dokážete udržet takovou disciplinovanou rutinu? Dejte nám vědět v komentářích. Také nezapomeňte lajkovat a přihlásit se k odběru našeho kanálu pro další taková videa. Některá z nich najdete tady, určitě byste se na ně měli podívat.